Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa. Dneska to bude jen takový kratší video, bude to v podstatě takový vlog s focení, dejme tomu, akorát teda nevídou fotky, protože jich bude jenom pár. A rozhodla jsem se, že teda vezmu všechny, myslím si, že jako zvířata a jeskyně, protože vezmu asi i králíčky. A samozřejmě teda oslíka a falabelu. A vlastně, jak teď tady nemám tu jízdárnu, tak je tady takový volný prostor. Asi tohle to dám pryč, nebo ještě uvidím, ale tady bych je teda všechny vyrovnala a udělala nějakou společnou fotku, ať prostě mám fotku, kde jsou všichni, protože na žádné teda nejsou. Takže jako první bych si je teda sem všechny dala, potom teda nachystám to místo a pak teda ukážu, jak budu fotit. Samotné ty fotky dám možná nakonec videa, nebo možná jsem ani nedám, ještě uvidím, prostě uvidíte, jak to fotím, takže vám prostě dojde, který ty fotky asi nějak tak udělám. Takže já jsem teda dodala všechny ty koníky a takhle, takže tady mám všechny koníčky, tady další a tady jich je taky spoustu. Takže všechny je sem dám a asi tuhle tu nechám i nastrojenou, ať tam prostě nejsou všichni jako bez sedel nebo takhle. Takže tu Ellen asi posadím i na tu bezinku. To ještě pak vymyslím, ale určitě vím, že tohle to teda půjde dolů, protože ta hlavka se mi tolik nelíbí, takže to půjde někam pryč. A teď on teda, jak vlastně s tím místem, tohle to si teda dám ještě sem, ať mi to tu nepřekáží. Takže tak. A nejspíš to teda asi půjde dolů, takže takhle by to nějak mělo stačit a trošku tady je nepořádek, ale tak to nevadí. Takže já si myslím, že je docela dobrý na fotku a teďka je tam teda jdu nějak dát. Nebudu teda natáčet průběh toho, jak je tam rovná, protože by se mi to dělalo špatně, takže vám natočím, až jak tam budou všichni hotoví prostě. Takže už je teda mám všechny naskládaný a jich opravdu hodně. Takže vůbec nevím, jestli se mi to vejde na jeden záběr. Snad jo. No takže jako první vyfotím klasicky takhle fotku prostě na šířku, kde jsou všichni. Jinak budu teda všechno fotit na šířku, abych to mohla použít i jako miniaturu. Pravděpodobně u tohohle videa bude miniatura takováhle, protože prostě je to takový nejvíc tematický. A pak budu fotit nějaký kousíčky takhle vždycky. Takže, no snad se vám ty fotky takhle líbí, když je sem úplně nedám, ale tak takhle nějak budu vypadat. Prostě uvidíte je určitě na miniaturách, protože teď tam vlastně dávám fotky třeba z léta nebo prostě docela starý, takže už se to prostě omrzelo a mám třeba ty fotky jako stejný prostě častokrát, takže teď on tam přibude spoustu nových. Určitě se teda máte na co těšit, i když to jsou prostě jen miniatury, ale tak. A i tak to trochu změní ten ranč. Ještě přemýšlím, že bych to vzala takhle z vrchu, ale to asi ne. Možná ještě takto. Jo, takhle by to šlo snad. A nebo z druhé strany, no. Takže prostě nějaký fotečky, uvidíte to teda hlavně na miniaturách. A to by bylo pro dnešní video asi všechno, já to tady zase dám nějak do pořádku. Takže zatím ahoj.